Takže si můžeme říci, že v tomto závodě zvítězil český jezdec Jaroslav Holeš. Bylo to už jeho druhé vítězství v závodech mistrovství Evropy. V loni zvítězil ve Francii. Na druhé místě skončil Valentin Rossi se ztrátou 12 jaldů vteřiny a potom vítězství za ním přijeli další jezdci. Na třetí místě italský jezdec Paolo Ferrari, na čtvrté Francouz Thierry Petit, na páté místě potom jen ztratě Lucio Cecchinello. Ulínej to! Tak toto je poslední pokus. Poslední pokus Hektora Pavla. Lukáši, tak to je ten moment. Lukáši, pojď! Já už to nevydržím, sorry. Omlouváme se. Teď je ta levá, které tak dlouho diskutuje. Ježíši Kriste, je to tady, tak to je historie. Jsou přepsány veškeré. O to, aby Loris Bás nevyužil větší výkon své Yamahy, ale Patrik Vostárek jede obezřetně, nenechává francouzskému soupeři prostor. Poslední zatáčka, Patrik Vostárek vyjíždí na první místě do cílové rovinky a Patrik Vostárek vítězí v tomto závodě! Patrik Vostárek zaznamenává tři. Schmerz nowhere in the championship. He's eighth overall. Wasn't even going to take part in this race because he was going to run in the Superbike race with a view to next year. But they decided that no, he was going to have another crack at it. And what a crack it's been. He's got one more corner to go. Come on, hang on. Comes through it. Out of the last corner. Matej Schmerz takes victory from pole. The first Czech rider to win in Superstar. Nejlepší poslední kolo, které jsme kdy měli vidět, je tam ještě jeden jezdec okolo zpátky, pro boha, ať jde hlavně stranou, ať se tam nic nestane. Karel Abraham vede velkou cenu, uvidíme vítězství českého závodníka, celé Brno v tuto chvíli je na nohou, tady je souboj druhou pozici, Janone a Simona Levčele, český závodník na čele, je to tady Karel Abraham vítězí ve velké ceně Valencie, první historické vítězství při svém. La sua moto va da un po' alla deriva, però complimenti, Max ha lavorato benissimo fino a questo momento, in questo weekend. Davvero, davvero grandi complimenti al Team Liberty, ma che gara ci sta regalando. Giata di gas per Marco Melandri, vincitore di gara 1 qui a Donington Park, seconda posizione per Kuba Smerz, straordinario, terzo posto per Carlos Cenca con un ultimo sorpasso da brividi. Che gara, che bella gara questa gara 1 del Gran Premio di...
pedalear fuerte. Fíjate, Garre tercero. Se pone tercero en ese sitio. Qué valiente. Le queda una curva, le queda la chicane. Janica parece que mantiene con Schouten. Vamos a ver esta chicane porque al salir de aquí. Uy, wow, alguien pisaba la tierra ahí. Al salir de esta, queda una curva. Vamos a ver si Schouten consigue meterle la moto. Janica, cómo tapa el hueco, pero ha cerrado demasiado la trazada. Muy bien la trazada. Porque vamos a ver Schouten si viene con un poquito más de inercia. Sale por fuera, a ver si se escapa del rebufo. Qué Janica, qué bien lo ha hecho. Primero Janica, bueno, carrerón. Schouten segundo, Remy Gardner. Tercero final. Destiny.